Pamatujete si doby, kdy se říkalo, že 4 GB ramek jsou téměř nepoužitelný a 8 je takový minimum, který je nutný pro běžnou práci? Dneska se ta hranice posunula mezi 8 a 16. Jo, a na ten outfit si nezvykejte, svůj merch jsem si nechal doma, ale příště už bude zase zpátky. Hubble Choice je měsíční dávka her za pár korun, která vás vybaví do každé situace. Každý měsíc vám dá na výběr z her, který si můžete nechat na pořád. A nejlepší na tom je, že ušetříte minimálně 10násobek v porovnání s původními cenami na Steamu a stále pomáháte charitě. Víc informací najdete v odkazu pod videem. Jako fanoušek lehkých a přenosných notebooků jsem měl vysoké očekávání od Zenbooku Flip UX363, který mi půjčili na video z Asusu. Ale ani fakt, že jsem ochotný ultrabookům nadržovat proti gamebookům a že mě ho půjčil Asus, mi ale neodpovídá na absolutně klíčovou otázku. Zkoušel ho vůbec někdo zapnout? To tlačítko nemá víceméně žádný stisk, žádnou zpětnou vazbu a pořádně ani nevíš, jestli se ten notebook zapíná nebo ne, protože mimo to je absolutně tichej. Je to stejná loterie, jako když se na čele snažíš prasknout jebáka. Troška ironie bude v tom, až si na to za 10 let vzpomenu a v tom, že když jsem psal ten scénář, tak tam ještě nebyl. Na druhou stranu zapínací tlačítko je asi jediná věc, kterou můžu kvalitě zpracování vytknout. Sice nejsem majitelem MacBooku, takže to s nima nemůžu napřímo porovnat, ale pokud beru ohled na svoje dosavadní zkušenosti, jedná se o nejlíp postavený notebook, který jsem kdy měl v rukách. Zenbook je zabalený ve velmi pevným hliníkovým šasi, základna před zdvihem je sama o sobě dostatečně tuhá na to, abych se musel hodně snažit pro dosažení nějakého prohybu. Po zdvihu, kterýho dosáhnete víceméně pouhým otevřením notebooku, je znát, že po vyvinutí síly se tělo prohýbá, nicméně pro běžný použití je tuhost nadstandardní. Osobně mě ale oslovil displej a panty. Prvně můžete ten notebook otočit o 360 stupňů, takže je jasný, že je vybavený i dotykem. Ale podstatně zajímavější je fakt, že ho otevřete jednou rukou. To je u dva v jednom zařízení dost zajímavý přístup. A hlavně to naprosto neskutečně pevný výkon dodává notebooku takovej nádech kvality, který vydám fakt hodně zřídka. Uvnitř najdete Full HD IPS s velmi tenkými rámečky a 100% pokrytím sRGB a především podporou 10 dotyků a pera, který přichází v balení. Velmi krátce k němu, jde o hrozně fajn pero a kdybych měl alespoň malej umělecký talent, mohl bych ho pěkně využít. Horší možná je, že jeho plný potenciál se mě líp zkoušel na mém Spectru, který k mému překvapení ještě furt mám, protože se jedná o pro mě asi nejlepší notebook na trhu. Aspoň zatím. Abych ale neodbíhal daleko, UX363 je moc pěkný notebook, nicméně má na můj vkus až trochu moc vysokou odezvu displeje pro nějaký kreslení nebo hraní, ačkoliv na gaming není stavěný. Obecně si říkám, na co vlastně stavěný je. Konfigurace, ve který mi Asus ten notebook poslal, totiž moc nedává smysl na jiné věci než nějaký školní povinnosti a případně nějaký kancelářský aplikace s internetem a sledováním filmů nebo nějakých hodně nenáročných her, třeba 15 let starých. Přitom ten notebook by měl na mnohem víc a dokonce ani není taková věda to řešit. Pro Asus vy s tím nic neuděláte. Stačilo dát do toho notebooku 16 GB ramek a tím by bylo všechno vyřešený. Ano, můžete najít 16-gigovou variantu, ale ta stojí 7000 víc, protože v Čechách je dostupná jenom s i7. Co teda v notebooku můžete najít? 4-jádrovej Intel Core i5-1135G7, takže 11. generace procesorů Intel s jejich integrovanou Iris Xe, nebo Xe, nebo Z, nebo Xe grafikou, prostě ta nová od Intelu. Bohužel jsem ji ale nemohl pořádně otestovat v, no, ničem, protože 8 GB nízkonapěťových DDR4 pamětí už nestačí moc navíc než jenom zapnutí notebooku. Nemůžu říct, že SSDčko by bylo dobrý, ale vzhledem k tomu, že na notebook nebudete dávat hry a nejspíš ho nějak extrémně přetěžovat, asi postačí úplně v pohodě. Teď, proč jsem vlastně se ani neobtěžoval ten notebook zařadit do nějakých testů, když to dělám vlastně s každým dalším? Jak jsem mluvil o nedostatku u 8 GB paměti, asi největší indicí je jenom samotný stav po zapnutí a následné otevření task manageru. Nemám aktivně nic náročného v popředí a i přesto se mi operační paměť pohybuje na využití 5 GB. Tím myslím, že na pozadí běží vlastně jenom Discord a prohlížeče, který reálně máte nainstalovaný stejně všichni, nebo máte nějakou jejich alternativu. Jasně,
Existují triky, jak snížit využití paměti, ale pro většinu obyčejných uživatelů je jednodušší rovnou koupit něco s dostatečnou kapacitou, což bych s ohledem i na budoucí využití notebooku doporučil spíš. Zkoušel jsem Photoshop, který si i při absolutně ohyzdný čmáranici vezme 2 giga a tím se při zapnutým prohlížeči stane nepoužitelný jak Chrome, tak grafický program. Zkoušel jsem zapnout CSko a po minutě hraní jsem ho zase vypnul, protože způsob, jakým se hra vůbec načítala, byl, řekněme, úplně zbytečný pro to, abych se obtěžoval s takovouhle pamětí vůbec zkoušet hrát nějak dál. Je hrozně na pendrek, že notebook, který má v sobě docela perspektivní hardware, se stává stěží použitelným navíc než kancelářskou práci. A horší na tom je, že já fakt nechci, aby to vyznělo tak, že se mně ten notebook nelíbí. Naopak, já jsem se na něj fakt těšil, prvně kvůli rozpoznání obličeje, který velmi urychlí přihlášení, ačkoliv v roušce si využití moc nenajde. Už jenom přidat čtečku otisku prstů a byl bych jen naprosto spokojený. Dál jde o velmi lehký zařízení, který podle výrobce má mít jenom 1,3 kg. Tím se hodí do školy, na přenášení, cestování a díky podsvícený klávesnici i klidně do temnějších prostředí. Navíc je vybavený 2 Thunderboltama. 4! K tomu přihazuje ještě plnohodnotný HDMIčko a 5 gigabitový USB-Ačko. Je fakt, že mi tu chybí čtečka karet a někomu třeba 3,5 mm jack, ale já bych to snad nějak i přežil. Třeba se to navíc změní i v nějaký budoucí revizi. Možná to opakuju až trochu moc často, ale touchscreen je furt věc, která je tak návyková, že radši přestanete kouřit, abyste si mohli dovolit klikat na displej, než se někde ve vlaku na klíně trápit s touchpadem. Kouření je špatný mimochodem. Ano. Neměli byste si to ale vybavit zle, ten touchpad je použitelný, navíc současně supluje chybějící numpad. U cestování je ale přece jenom rychlejší, pohodlnější a zpravidla i přesnější dotknout se obrazovky, než se děsit, že kvůli špatnému sváru kolejnice nebo rozbitý D1 vám ujede prst na touchpadu. Na druhou stranu se ale musíte smířit s tím, že ta obrazovka bude trošku upatlaná, ale máte mobily, takže asi na to jste zvyklí. Klávesnice je taky fajn, možná má menší klávesy, než na který jsem zvyklý, ale layout s nízkým enterem je pro mě naprosto ideální. Zdvih a celkový pocit z klávesnice mám velmi dobrý, takže veškerá korespondence je vyřízená raz dva. Až na otazníky ve zprávách Facebooku, který se mi objevují výhradně na Asus notebookích z nějakého neznámého důvodu. Jelikož říkám, že se jedná o notebook, víceméně jenom na konzumaci audio a video obsahu, neměl bych opomenout velmi solidní reproduktory. Na 14 mm tenký tělo je z nich zvuk poměrně dobrý a nebojím se říct, že je lepší než podobně drahý smartfony. Hlasitost v pohodě, kvalita je dostačující až na fakt, že pokulhává ve výškách, kde začne na 60% hlasitost klipovat, nicméně je to stále o míle lepší než na mým spektru, kde se dostaneme na 30% a už slyšíme, že je něco tak říkajíc neok. To samý platí o displej. Je fajn, pěkný, s adekvátním pokrytím barev a co víc je to jenom Full HD panel, takže nebude drtit výdrž na jedno nabití prvně hladovým panelem a druhá k vyšší spotřebou grafického čipu. Za což si podle mě Asus zaslouží pochvalu. Bohužel je ale docela línej, takže není nejrychlejší a na slunci budete mít problém kvůli ne tak jasnému displeji. V kanclu nebo v učebně s tím ale budete úplně v pohodě. Když jsme u baterky, měl bych zmínit, že asi poprvé vidím možnost omezení nabití na 80% kapacity z celkových 67 Wh kvůli nižšímu opotřebení akumulátoru. Mnohem lepší je, že i přes ovládání pomocí Asus softwaru to ve skutečnosti funguje. Abych ale ověřil výdrž na plný nabití, tuhle funkci jsem vypnul a po mým testování jsem se dostal na 11 hodin! Což ho v současnosti řadí na čelo u mě testovaných notebooků bez úprav limitů napájení, maximálního TDP v krátkých dávkách a tak podobně, jako tomu bylo u mýho spektru, abych z něj dostal pokud možno co nejvíc. Tohle je cool, ono v My Asus je těch nástrojů víc a všechny jsou poměrně zajímavý, ale ne natolik, abych je pokryval všechny. Zmíním ale aktivní potlačení okolních ruchů nebo True to Life režim pro vylepšení kvality přehrávaných médií, který by v případě koupě notebooku mohly stát za vaši pozornost. Kdybych měl tu možnost, neváhal bych a Zenbook UX363 bych si nechal, protože se jedná o vynikající, dobře postavený a kvalitní notebook, disponující pro mě tak důležitou dotykovou obrazovkou a velmi vítaným IR senzorem pro rychlý přihlášení. Ale pouze za předpokladu, že by šlo o 16GB verzi. Tu, co já jsem měl dneska recenzovat, bych se na vašem místě vyhnul, protože mně přijde trošku na hlavu postavený dávat 30 000 za něco, co máte víceméně jenom na filmy.
Na druhou stranu ten notebook vám vydrží celý den naprosto v pohodě na školní poznámky od 9 ráno po 8 hodinu večerní a s trochou štěstí si můžete večer přehrát ještě jeden, dva díly vašeho oblíbeného seriálu, což je podle mě velká hitparáda. Ono je hrozně jednoduchý říct, že byste měli vzít ten notebook za 40 tisíc. Ono ale já vím z vlastní zkušenosti, že to má smysl a nemůžu se tomu prostě ubránit, jelikož předpokládaná použitelnost a životnost toho notebooku je podstatně delší než ta s navařenou 8GB pamětí. Ke konci životnosti se blíží ale tohle video. Pokud se vám líbilo, já budu rád, když na ně dáte palec, nebo se přihlásíte případně k odběru, aby vám neuniklo žádný další. Velký díky patří jak Asusu za půjčení notebooku, tak všem členům kanálu, který pomáhají jeho růstu. A pokud vás cokoliv zajímá, mrkněte se dolů do popisku, kde najdete všechno, co vás může zajímat. Díky, že jste tady dneska byli a to je z mojej strany pro dnešek už všechno. Já budu doufat, že se tady zase uvidíme příště. Mějte se pěkně a páčku.